Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podívám na výrobu kunaje. To je tady ten vrhací nebo házecí nůž, zase záleží, jak kdo chcete. S tím, že se jedná pouze o dekoraci, ale to neznamená, že by neměl fungovat. I během videa uvidíte, že funguje a dá se běžně používat. Je to součástí většího projektu, takže tohle video bude pouze o výrobě samotného kunaje, jakým způsobem jsem na to vlastně šel opět já. A zase časem uvidíte vlastně, pro co to mělo ve finále sloužit. Myslím si, že si během videa i pobavíte, tak nezbývá se usadit, postavit, zase lehnout, jako vždycky je to na vás a jdeme na to. Po dlouhé době se jedná i o výrobek, který měl předchozí nákres, abych věděl, jak bude vypadat. Je to hlavně z důvodu toho, abych si udělal vlastně šablonu na samotný pak vyřezávání, to za chvilku vidíte. Opět recyklace, zbytky ze staré váhy. Každý kousek se hodí, co mě sledujete, tak víte, že dělám, co se dá. Takže kousek pásoviny, jak už jsem říkal, sloužilo to vlastně pro vyznačení samotného obrobku a toho základního tvaru, který byl pak potřeba vyřezat. Ona samotná výroba se hodila i k tomu, abych si odzkoušel jak samotnou uhlovou brusku, kterou už teda několik měsíců zkouším, taky dám vědět, a vlastně samotný i nástavce příslušenství na čištění různých materiálů, ale k tomu se taky časem dostaneme. Tady vidíte, proč vlastně ten výstřižek. Naznačil jsem si základní tvar kunaje, abych věděl, jakým způsobem ho mám pak vyřezat. Samozřejmě bylo potřeba rozkreslit ještě nějaký základní data. To už šlo od voka popravdě, tak jak mi to opticky vyhovovalo. Vidíte, že zkouším a používám různosti, abych vytvořil základní tvar a je ten finální výrobek, takže pak už to neměřilo, ale některé věci musely prostě sedět. Takže na můj vkus se měřilo až dost. Zcela na rovnou musím říct, že mi chybí v kovodílně dost vybavení. Tím je hlavně pásová bruska, kterou bych mohl vlastně brousit veškerý pak ty detaily. Všechno jsem dělal uhlovou bruskou, flexou, prostě od... No vlastně komplet to bylo uhlovou bruskou a není to vždycky ideální, protože chtě nechtě tam ty chyby si dělají podstatně líp s tou uhlovou bruskou, můžu vám uskočit, můžu vám trošku kopnout a po hodinách broušení nějakého základního tvaru nebo i těch detailů vám to uskočí a mohli byste začít na novo, takže komplet vlastně až finále broušení, tak mimo toho prostě kompletní celý ten tvar, uhlová bruska anebo poctivý pilníky a prostě dobrousit nějaký drobnosti, ale nebudu lhát. Velká pásová bruska na kov by se hodila a prostě podstatně by snížila čas té výroby. Naznačit si střed vlastně toho boku, abych mohl pak vlastně brousit z obou stran stejně, aby to bylo stejný nebo hodně podobný. Ten kunaj není ostrej. Když poměreme špičku, tak samotný kunaj není ostrej a to z důvodu, jak už jsem říkal, bude to pouze dekorace. Opět vidíte, zase si pomáhám rádiusy různým způsobem prostě vytvářet. Kovodílna má ještě dost nedostatků, bych řekl, co týče na výrobu. Ještě bylo potřeba trošičku dát dohromady víc věcí, ale jde všechno najednou, tak prostě postupem času se třeba tomu dostanu. Z těchto důvodů je úplně jasný, že ten tvar není 100%, ale v rámci toho, co to má sloužit, to bude v pohodě. Jak jsem říkal, časem uvidíte, proč vlastně celou takovou záležitost tvořím a čemu to vlastně bude. Dokončil jsem vlastně hrubý broušení, pak klasickou bruskou na dřevo, trošku ostuda, ale prostě opravdu nemám tady nic jiného. Takže jsem dobrousil, aby to mělo alespoň, nechtěl jsem úplně vyleštěný, aby se lesknul jak, víte co, tak jen tak detail drobně, aby měl aspoň trošku lesk, ale nechtěl jsem, aby to bylo jak zrcadlo, protože k tomu to prostě nebude potřeba. Omotat držadlo, vrát pro tkaničky, fotbot. Dal jsem to nějaký základní vzor, něco jsem samozřejmě okoukal na internetu, ale zase jen tak, aby to aspoň trošku vypadalo a bylo to trošku k světu. No a teď se pomalinku blížíme k tomu nejhlavnějšímu a to je, tady vidíte finále, a to je samozřejmě kunaj odzkoušet, jak jste říkal, červené tkaničky, kunaj odzkoušet a pořešit.
jeho vyvážení, dobu letu, kvalitu ostrosti a špičky, vlastně veškeré parametry, který jsem náležitě dlouho studoval, vyměřoval a připravoval tak, aby ten výsledek byl 100% a trefil jsem se přesně do červeného. Co k tomu dodat? Asi ve mně něco bude. Na poprvé a rovnou na střed. Kdo umí, umí. Tak už jsme opět na konci. Tak doufám, že se to líbilo. Pokud ano, napište do komentářů, jestli vás to aspoň trošku pobavilo. S tím, že jako vždycky platí, kdyby někoho něco zajímalo, odkazy pod videem nebo po případě odpovím. A nezbývá než se rozloučit a v další videa se s Hanou. Mějte se hezky.